Pokoj a dobro. V jednom z videí nedávno jsem se zmiňoval o komfortu, o tom, jak jsme zvyklí na ty udělátka, jak máme takovou tu plyšovou kulturu, kde je všechno příjemný, měkký, hřejivý, snadný a samohlavně. A že je to otázka, jestli to vlastně máme chtít, jestli nám to opravdu po všech stránkách prospívá, a jestli tím jako nekrníme, nestrácíme některé důležité a důležitější rozměry života, než je pohodlí a příjemno. A to je třeba sociálno, nebo soucitno, nebo tak vztahovo. No. Ale já bych to chtěl na to jako navázat. Protože ono v duchovním životě, v tom životě vztahu s Bohem, tam může něco podobného taky trošku jako bejt, že my lidi prostě přirozeně chceme, to máte stejný jako vztahy s lidma. Já bych chtěl mít vztahy takový s lidma, aby to bylo hezký, aby jsme si rozuměli, aby jsme se nehádali, hlavně aby nebyly žádný konflikty, aby nebylo dusno, že jo. No ale ono jako, úplně jako najít člověka, ze kterým byste měli pohodový vztah, kde není vůbec žádný problém, vždycky si rozumíte, nikdy nedojde k nedorozumění, žádný konflikty. Já si myslím, že to asi jako moc nejde. Že prostě my jsme takoví, že nikdo z nás, ani já, ani ti druzí není tak dokonalý, aby to takhle mohlo být. To bude v nebi. Věřím, že bude. Jo? Ale tady není ještě. A teďka my musíme jako snášet se navzájem. Že i v písmu svatým to je snášejte se navzájem lásce. A teďka prostě my bohužel jsme vydáni na pospas v těch našich snahách o to snášet se navzájem v lásce, tak jsme vydáni na pospas těm různým nepochopením, nedorozuměním a takovým třecím plochám toho našeho narušeného já, že a kdyby jsme řekli tak, protože to jo, takhle dře a nejde to udělat, aby to nedřelo, tak já nebudu mít radši žádný vztahy, to ne. Nebo já si nalakuju ty vztahy, to dneska je taková snaha, uděláme to tak, že já budu mít támhle toho na tohle, támhle toho na tohle, s tím s tím se pomiluju, s tím si dám pivo, s tím prostě to, tenhle mi tady bude sloužit, jo, že se tak rozdělíme, jo, a optimalizujeme si to a minimalizujeme ty třecí plochy a hlavně jako to musíme maximálně tak jako rozprostřít, aby potom, když někde to nevyjde, tak aby mě to nerozhodilo, protože já mám dalších 10 ještě poloh, kde zase jako si žiju dál, takže si uteču do té jiné místnosti svého já a tím pádem dám u té místnosti, jenom zavřu dveře na chvilku a ono se to nějak jako vyřeší. No a když se to nevyřeší, tak už do té místnosti prostě chodit nebudu a vybuduju si další místnost. Že? Takhle nějak jako v tom životě vlastně máme tendenci jednat. No, nejenom fyzicky, ale i vztahově. No. Aha. S Pánem Bohem je to trochu těžší, protože Pán Bůh se nenechá takhle jako náma určit. Takže chci-li mít nějaký vztah s Bohem, tak on to myslí vážně. A on ten vztah chce mít celostný, upřímný, jako se vším ve mně. Jo? A tam najednou už nejde to udělat tak, že Pane Bože, s tebou se teďka chvilku budu kamarádit a teďka si nebude mě odpočin, já si odpočinu od tebe, já si zase tady odžiju něco jiného a pak se k tobě zase teda večer možná vrátím na chvilku a budem kamarádi, je to v pohodě. On říká ne. Mě buď přijmeš, nebo nepřijmeš. Buď mě vpustíš do svého života a budeme spolu, budeme ty ve mně a já v tobě, a nebo ne. Buď prostě mě uznáš jako svýho pána, a já ti budu dobrým pánem, budu tě milovat, budu se o tebe starat, ne pánem, budu otcem, budu tě milovat, budu prostě, já pro tebe jsem poslal svého syna, abys ty mohl žít. Ale budeme spolu. Ten nárok lásky, té propojenosti, otevřenosti, bezbariérovosti tam prostě jako je. A jestli někdo klade ty překážky, ty bariéry, tak jsme to my. Že my takovou lásku neunesem. My takovouhle touhu Boha být stále s námi. On nás myslí pořád. To my na něho neumíme myslet pořád. On je pořád s náma. To my neumíme být s ním. To on vlastně touží nás vtáhnout. Pojďte ke mně do mýho srdce. Já vás obejmu. A jo, to je Boží království. Ale my vlastně máme s tím problém. Byť potom vlastně jako toužíme. Rádi bychom to, ale popravdě řečeno toho nejsme schopni. No a potom právě mluvím, že Pán Bůh vlastně touží potom vytvořit s náma takový vztah, pro který jsme byli stvořeni ostatně,
Tak to v nás je nastavený. Jedině v tom budeme šťastní, jak Augustin říká, nepokojné lidské srdce, dokud nespočine v tobě, Bože. No. A takže jako s těma lidma to trochu ožulit někdy jde, aspoň tak, jako, že to vypadá, že to funguje. Jo, i když tam to samozřejmě taky pak není pravý, že jo, takový ty místnostky a ty různé varianty vztahu a tak. No, ale úkolem nás tady v životě je milovat, tedy dorůst k lásce. Láska je tedy vztah, on a já. Jo, vztah k Bohu a vztah k lidem. A vztah k lidem mám mít taky takový ne komůrkovej, jo, ale prostě milovat jako sebe sama, prostě opravdu mít rád. Jo, tak to mluvím o tom ideálu. A já teď směřuju k tomu, jak to mám já s Pánem Bohem, abych neměl ten plišovej vztah, takový ten přijdu, okouřím tě, Pane Bože, takhle si to tady všechno ošmudláme, je to hezký, usmějem se na sebe, je to takové výsluní mého já, podžiju si tam, že jsem ten hodný křesťan, no a pak je ten obyčejný život, kde teda taky mám ty svý chyby a hříchy a to, Pane Bože, se radši ani nedívej, to by tě nedělalo dobře. No ale Pán Bůh se dívá. Tuhle hru on s náma hrát nebude. Takže když já mu zavřu ty dvířka svého srdce a řeknu teď ne, tak on vidí skrz ty dvířka, pouze já se od něho odděluju. A podle toho tak potom taky často vypadá, že no. A mým problémem člověka je učit se uníst to, že on je stále přítomný, že je stále blízko, že on neakceptuje tyhle naše různé hry a schovávačky a říká, já jsem tady. Já na tebe čekám. Já tě vyhlížím jako ten milosrdný otec toho marnotratného syna. Prostě stále stojím s otevřenou náručí a říkám, když ke mně přijdeš. Dokonce je tak pokornej, že on snáší to, že my nechceme a čeká. Čeká, vyhlíží pokorně. To je láska, co? No. A kam já směřuju? Já směřuju k tomu, že on někdy udělá takový otcovský krok, kterým nám chce jako trochu pomoct víc se k němu přeci jenom obrátit. A to je, a proto jsem tam na začátku toho videa říkal o tom, o té kultuře, že on taky někdy zavře kohouty. On taky někdy udělá tu odstávku. On se jakoby schová. On třeba udělá to, že najednou ho necítím, najednou nevnímám, najednou mi modlitba nejde, najednou nemám tu vitalitu života, najednou mi to přestane myslet. Já si říkám, co se to s tou hlavou stalo. Jo, teď mi to nenapadají ty myšlenky, ten Duch Svatý jako odejde, skryje se a nechá mě na pospas mě samotnému a já se zavzdušním, že jo. A on to musí udělat, protože já se proberu, řeknu, Bože, kde seš? Co se to stalo? Já nic necítím, já nemám motivaci, já nemám sílu, já se to ne, to a zlo mě začíná tak podivně kolem mě obcházet a přibližovat se ke mně a to já nechci. A začnu říkat, Bože, přijď ke mně, Bože, zachraň mě, Bože, pomoz mi, Bože, dej mi své světlo, Duchu Svatý, neodcházej, neopouštěj mě, prostě navrať mi svého svatého ducha. Jo? Já jsem vydaný, já se potkám se svou ubohostí, se svou bezmocí, se svou naprostou závislostí na něm. Poznám, potkám se s tím, jak jsem vlastně malý a ubohý. A to je strašně dobrá zkušenost, sice nepříjemná, sice jako spadne to moje sebevědomí a všechno, ale ta moje identita se staví jinak. Ne, že já jsem, já dokážu, já to mám, já jsem chytrý, já tady zvládám, to je můj život. Jo. Ne, já řeknu, Pane, prosím tě, smiluj se nade mnou a veď mě a chraň mě a posiluj mě a drž mě. A já se těším se z toho, já obnovím to vědomí naléhavé potřebnosti a touhy být s ním spojen. Žít s ním, žít pro něj. Takže tyhle chvilky, kdy on mi udělá odstávku, kdy on mě jako ten kohout zavře, kdy on mi dá pocítit, jako trochu mě nechá vykoupat se ve vlastní šťávě. A já zjistím, co je to ta má vlastní šťáva. Víte, co je naše vlastní šťáva? Co je naše vlastní hřích? To je naše zboží. To není nikoho jiného, to je naše. Jo? A my pak zjistíme, Pane, co se to děje. A teďka zjistíte tu bezmoc, jak jako člověk to nemá na to. A začneme co? Z hlouby srdce otvírat se Bohu a říkat, Pane, přijď. Pane, přijď a zachraň mě. Pane, přijď a smiluj se nade mnou. Pane, přijď a odpusť mi. A najednou mám Duch Svatý jako vpluje do života, do mysli, do srdce, do citů. A vy najednou víte, za co máte prosit. Vidíte svý hříchy, litujete jich a úplně se situace změní. A zase se to ve vás jakoby nahodí. Nevím, jestli s tím tuhle zkušenost máte, ale já jsem za to strašně vděčný. Tak přeju vám, aby jste se nechali od Pána Boha takhle posunovat tak jemně
postrkovat k tomu, aby jsme neměli s ním ty komůrkový vztahy jenom na chvilku, když se mi chce zavřu dveře, otevřu dveře, ale aby jsme žili s Pánem jako s otevřeným ledím. Aby jsme s ním byli stále. Aby jsme se před ním neschovávali. A když to budeme dělat, tak on nám udělá odstávku. Abychom my k němu zase přiběhli. Ale to je krásný, že se o nás takhle stará, aby jsme se nestratili nebo aby jsme neuvízli v nějaký neupřímnosti. Tak ahoj.